Abdel Rosenthal. Říko Stehna. Elrad Square. Široký svaz nádobí. To byl Barsev. Dvojký bicep ze předu. Side chest, any side. Hrudník zvoku, ligovaná strana. Side tricep. Tricep zvoku. Right up the turn, face the rear curb. Zády k rozhodčím. A lat spread from the back, showing hamstrings and calf. Široký sval zádový, lítkový sval, hamstring. Double bicep, dvojí biceps. Right elbow turn, face the judges. Prosím čelem k rozhodčím. Any most muscular pull? Most muscular. Right, gentlemen, just relax, take your places back in the lineup. Thank you very much.